Jmenuji se Charlie Najakovský, tohle je pořad Games Over a já vás vítám u dalšího videa. Dnes se opět podíváme na hru, která nám je všem dobře známa, a je to Star Chain Legacy epizoda 4, Adanka jménem Darkor. OK, máme tady první part a chci se vás zeptat, jak Alex mám dabovat. Pokud chcete holčičí hlas, usmějte se. Pokud chcete úplně jiný hlas, udělejte se na to vzad. No, viděl jsem úsměv, dobře, budu jí mluvit tak, jak chcete vy. Takže budu jí mluvit holčičím hlasem, OK. Nic nám tentokrát nepíšou, což je dobré. Což je dobré. A opět tyhle ty ruiny. Ve městě Jorvik působí mocné síly zla, které spřádají hrozivé plány, jež ohrožují nevinné město i jeho okolí. Tři kamarádky už znají své schopnosti. Jedna z nich vládne silou života, druhá má dar vidět minulost, přítomnost i budoucnost. Aha. A třetí má schopnost překračovat hranice naší reality. Brzy se o svém osudu dozví i čtvrtá z nich a její proměna završí vznik sesterstva. Avšak prastaré síly jsou na tento okamžik připraveny a moc, která byla ochránkyním dobra svěřena, se může snadno změnit v nástroj zkázy. Budoucnost je nejistá. Zvítězí síla dobra, nebo bude triumfovat zlo. OK. Furt mi to čtení nejde, já vím. Alex zaspala a jde pozdě do školy. Poslední dobou si připadá jako magnet na průšvihy a učitelé si ji začínají všímat víc než dřív. Alex to připadá nespravedlivé, protože za většinu problémů nemůže. Podivné věci se jí zkrátka dějí sami od sebe. A to ještě netuší, co všechno se jí přihodí dneska. Tak jo, koukneme se, co jí všechno provedem. Špatné chování. No, takže možná dvojka, trojka schování. Nějaká ta dubka, vyhazov. Či podmínečné vyloučení. En mi říkala, že Bakayova banda hledají mého bratra Jamese. Musím ho najít dřív, než ho najdou oni. Jen doufám, že mi paní Grahamová nenapaří nějakou práci za trest, že jsem se snažila vyhledit motor ředitelova auto. Neměla jsem ani tušení, že ten ztracený motor vybouchne. Je to úplně normálka. Sakra, už tam na mě čeká. No, já tady nejsem. Jdeš! Sakra. Mm-hmm. Ach ne, paní Grahamová! A tady jsi, mladá dámo, hledala jsem tě. Dobrý den, paní Grahamová, co byste ráda? Laskavě se mnou nemluv tímto tónem. Jsem tvoje špatné chování už přesahuje všechny meze. Na naší vzorné škole se už dopustila všech možných lumpáren. Rozebíráš zámky u dveří, pereš se s chlapci. Prostě ostuda. No, víte, mám prostě spoustu energie, musím pořád něco dělat. Toho jsem si všimla, za trest budeš dneska po škole. Teď jdi do knihovny a použij tu svoji energii k něčemu užitečnému. Nastuduj si informace o nerostném bohatství v Jorviku. Ať už jsi tam. Do háje! To bude nuda. Ale radši udělám, co po mně chce, jinak mi napaří ještě něco horšího. Tak tady vzhůru do knihovny. Ale já musím najít svýho bratra Jamese. Hej, tady jsou úplně nový postavy. A hvězdička. Já to tady nejdříve prohledám skrze hvězdičky. Takže si dáme menší střech. OK, tak jdeme do knihovny. Jamesy, bráško, co se děje? Tohle je jí bracha. Čekám, až mi začne hodina. Hledají mě Buck a jeho kumpáni. A Buck mi vyhrožoval, že mě zmlátí hokejkou. Buck je příšerný surovec. Nesnáším, když si děti navzájem ubližují. Dovoluje se na tebe jenom proto, že jsi menší než on. Myslím, že to není jenom proto. Připadá mi, že má na mě kvůli něčemu vztek a nevím proč, nic jsem mu neudělal. Dobře, bráško, snaž se mu vyhýbat. Dokud se nezbavím toho pitomého úkolu, pak se do baka postarám. Ne, do baka pustím, OK. Takže, nahoře jsem nenašel žádnou hvězdičku, byla to zbytečná ztráta času a peněz. Já ještě pojedu do knihovny. Hej, teď už jsem tady. Tamhle ta fúrie.
hledám. No konečně, to ti to trvalo. Chtěl bys o nerostech, které se v Jorviku vyskytují, vypracoval 3stránkový referát. Až budeš mít ty 3 stránky hotové, můžeš odejít. Sakra, to mi bude trvat celou věčnost. A dokud tu paní Grahamová hlídá, nemůžu zmizet. Budu se ale odsud muset dostat, abych pomohla Jamesovi se vypořádat s Buckem a jeho kumpány. Zur práce! Potřebuju si tu najít pár knížek. Haha! Linda ještě paní... Linda ještě s paní Grahamovou neskončila. Pesva! Teď musím dokončit úkol, který mi paní Grahamová zadala. Pak už budu moc vyrazit do stáje a ukázat se té nafoukané kače. Kdo tady umí jezdit na koni? Fajn. A tady je Linda. O, vidím první knížku. Yes. Hele, kniha, kterou hledám. Ještě potřebuji 2. Ach, jak tak smutné. Máme druhou. Yes. Druhá kniha, kterou potřebuji. Fajn. A tady máme třetí. Tohle je třetí kniha, kterou potřebuji. Teď si jen musím prostudovat. Teď se musím prostudovat, ok. Hahaha, pozbírám úplně všechny knížky, hahaha. Teď jsem viděl ještě jednu. Ne? Ale proč tady nejsou hvězdičky? Proč tady sakra nejsou hvězdičky? Je jich tady strašně málo. Kde se mám asi prostudovat? Asi tady u stůl. Yes. Nečum. No to se podívejme. Jorvik je znám bohatými nerostnými ložistky. Nejběžnější kovy, které se tu vyskytují, jsou syneka, měď a také zlato a stříbro. Počkat, tady se píše něco o neznámých nerostech, které nalezly expedice téměř před 100 lety. Mělo bych to o těch neznámých nerostech zjistit víc, chtělo by to najít ještě nějaké knihy. A sakra je pozbíral. To je průser. Tamhle jedna. Ale! No, kterou potřebuju, no. A tady je ještě jedna. No, druhá kniha, kterou potřebuješ. A! Díky, díky. Tohle je třetí kniha, kterou potřebuju. Teď si je musím prostudovat. Ano, to samé dokola. Ano, zase jdeme studovat nějaký knížky o neznámých nerstech. Jasně, tady to je před mnoha tisíci let se nad Jorvikem objevily záhadné meteorické deště. Všechny ty záhadné nerosty nejspíš pocházejí z vesmíru. No. Jde mi to docela dobře, ale měl bych toho zjistit víc o těch meteorických deštích. Nejspíš se budu muset pohlednout po dalších knihách. A někdo mi volá. Jsem v knihovně a tak nemůžu mluvit. Kdo je to? Alex, musíš mi pomoct. Jde po mně Buck, prosím přijď sem. Ach ne, tamhle je. Tohle je, zavěsil. Musím ho najít dřív, než se ho dostane do spáru Buck. Jenže je tu pořád paní Grahamová. Počkat, co kdybych poslal SMS Lidě? O, Lindě. Aby paní Grahamovou odlákala. Lindo, musíš mi pomoct odlákat paní Grahamovou, abych se mohla dostat z knihovny. Tobě věří, víc nemůžu napsat, ale je to důležité. Má furt také ruce, stejně píše SMS. Mrdě. A sakra, špatný tlačítko. Na. Přišla mi SMS. Jasně Alex, nejdu na to. Tak jela. Čup, už to mělo dávno být. Fajn. Super, paní Grahamová, Lindě. Konečně se můžu dostat ven za Jamesem. Musím sebou hodit. Tak furt nesuď u toho stolu. Neseď tam. Padáme. Jdeme za školu. Yes. To jsem se vždycky přál. James tady musí někde být. Musím si dát pozor, aby mě nechytil školník. Tady jde právě okolo. Určitě by to nahlasil paní Grahamová. Fajn. Takže jdeme hore. Olala.
Že bych je viděl. Tamhle jsou. Ha ha ha. No pak vezmu baseball, okej to. Hele, tamhle jsou. Ten surovec Bach si dovoluje na Jamesa. Necháš ho? Ty zrzavej kripla. Díky, Alex. Kdyby ses neukázala, určitě bych dostal nakládačku. No. O to přece starší sestry jsou, bráško. A teď se musím vrátit do knihovny. Teď se paní Grámová všimne, že jsem zmizela. Já vím, musíš se rychle vrátit do knihovny. Fajn. Kdyby to šlo skočit, tak už tam dávno jsme. Jo, bohužel to nejde, takže to budeme muset celý oběhnout. A do hajzlu. Ani dolů. Tak. Já tady nejsem. Tak ale šup. Teď! Run! Yes. A co tady mám dělat? Jsem v knihovně. Je to žužo, fakt si to tady těsně užívám. Zkusíme napsat SMS tu nic. A to už nechci. A to taky nechci, sakra, Hergot. Co tady mám sakra dělat? Asi se promluvím s Lindou. Na. Alo? Ale, no tak. Co tady mám sakra dělat? No, do knihovny už teda jdu. Necháme se chytit od školníka, doufám, že se tím nic nekazí. Tam lede. Hej, školníku. Mladá dámo, co tady dělá? Co tady tropíš? Paní Grámová ti přece jasně řekla, že máš být v knihovně. Teď se tam vrať. Jeď už jdu. Páně, chytě mě školní, ale... tím se nic nevyřešilo. Ale no tak. Toužím po vědomostech. Já se chci učit, proč to nejde. Čekat, co mám v tom deníčku? Aby mohla referát dokončit, potřebuji ještě 3 dny. Jako vážně? Tady ale nejsou. Tady ale nejsou. Ne. Tady ale nejsou ty knížky, chápeš to? Sakra. Jak je mám najít? Jak je mám najít? Tady ty knížky nejsou. Takže menší střech. No, tohle to jsme neviděli. Ty jsi... co to blbnu zas? Ty jsi vážně ubohá nána? Jo, ubohá nána, jo, jasný. Víš, že na koni tě porazím i se zavázanýma očima. O tom se nepochybu, sadíme se. Tak dobře, dáme si závod na Vraní horu. Vyrazíme ze stájí a vyhraje ta, která první přiveze z Vraní hory jablko. Dobře, po škole se potkáme ve stájí. Měli. Ale mě chytí školník. Debílek. Jedna knížka. Tak, už to konečně jde. Jedna knížka ze 3 je má. Druhá knížka ze 3 je má. Třetí knížka ze 3 bude má. Kde? Kde? Ty knížky jsou, co se tady mohlo stát? Dick More, už to skoro máme. To je zvláštní, tenhle článek pojednává o Pandoriu. Jo, Pandoriu! Kovu, který se vyskytuje pouze v okolí Jorviku.
Pandorium má několik opravdu zvláštních vlastností. Zajímavé. No konečně, teď už jen odevzdám refera paní Grahamové a vyrazím do stáje. Hodlám Katě ukázat, že jsem mnohem lepší jeskyně než ona. Hrozně mi leze na nervy. Jak je nafoukaná. Fajn, vyrážíme do stáje. Tak tady to máš. Tak tady to je paní Grahamová. Díky, dala jsi pěkně na čas. Můj problém to ale není. Fuck je. OK? Uložíme. A je to tady. Nádhera. Alex zvládla všechny své povinnosti a pozdě večer míří do stáje. Přemýšlí o záhadných nerostech a meteorických deštích, o kterých četla. Proč se takovéhle věci dějí? Zrovna v Jorviku Jorviku a ne někde jinde. Jakmile dorazí do stáje, pustí všechno z hlavy a soustředí se na závod s Kačiou. Temné síly jsou však mocnější a Alex brzy pozná, jakému nebezpečí se bude muset postavit. OK, na tohle se podíváme ale až někde jindy. Takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dávejte lajky, komentáře, odběry. Navštěvujte naše facebookové stránky, které najdete v popisku videa. A ještě bych měl pro vás takový bonus. Koukněte se na Kamikadzeho kanál, bude taky v popisku videa. A natočili jsme jedno společné video, bude to náš takový projekt. Doufám, že hodně dlouho. A určitě se na to podívejte, třeba vás to pobaví, chytná, můžete si to zahrát taky, protože to má asi řekněme 5 mega a je to free to play. Tak jo, to by bylo z mé strany všechno a u dalšího dílu. Čiii!